Takže čau čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska to je vlog číslo 9. Strašně jsem se na něho těšil a myslím, že to bude fakt velká zábava. Ale než k tomu přistoupíme, tak dnešní téma tohoto vlogu 9. bude, že musím... Ne, počkej. Já si to píšu na papíře, počkej to. Tak jo, dnešní téma vlogu bude, že vám budu říkat, jaké z dětství, nebo prostě jaké, nebo prostě někdy, jaké jsem měl, jaké mám historky a jaké byly nejsrandovnější. Tak ze školky první nejsrandovnější byla, když jsem tam došel. Jako, dojdete do školky a prostě se bojíte jít dovnitř, nebo kdyby to... Ne, to nebudu, nebudu! A tak se teď... Já jsem byl strašnej posera. Já jsem se normálně bál a normálně tam byla jedna holka a na ně. Ahoj. A tak si rypa moc hápem. A normálně, vy jste tomu nevěřil. Já jsem normálně utěkal na chodbu za mamkou a šup dolů. A potom tam byl kamoš a onže. A, Jesus oka. A, fuj, a normálně ještě jeden kluk, počkat, jaký to byl. Já si nepamatuju jméno, ale prostě on třeba viděl žížalu, on ji vzal a normálně... A začal už vykat živou. A ona byla odhovná. Tak to je Brutus. Fuj. Jestli víte, tak je tady lepší světlo, protože já jsem si to dal takhle. Takže to nevidím. A vás trochu zatočím. Tak. Stač. Tak jo, další vtipná historka z první třídy. To jsem tam došel, 8. den, myslím, tak to bylo září, no někdy nějaké, teďka nevím, ale prostě jsem tam došel, říkám, čau kočko, chceš to dneska rozjet? Ona tak úplně, že taká modelka a úplně, že úplně. A úplně tak šla, ne, úplně s prdelou hýbala, úplně tak nohy před sebe a úplně jako, že úplná modelka, že čoko tě chci dneska rozdat. Aže, no tak to ani náhodou, já nechci chodit s úchylákem jako ty. Teďka nebudete věřit, co jsem musel udělat. Já jsem si prostě musel vzít molitanovou kostku, rozstříhat díru jako její hlavu a normálně to nasadí na hlavu. To si vzpomínám. My tam měli vždycky také molitanové kostky. No, to bylo dobré. To mě hodně bavilo. Ale fakt bylo nejlepší, když jsem prostě stavěl hrad a my jsme potom si dali zase time out a já říkám, hej hoši, co budem dělat o přestávce? A Martin, že ten druhý, onže, já se budu učit. A Ondra, já můj kamože, já půjdu dom. Onže, jáže, co? Však je první druhá hodina, proč bych šel z dom? A onže, no protože jsem nemocný. Jáže, aha, tak to už táhni. A to fakt bylo dobré. Ty jo, já ani nevím, proč mám tady takovou kůmu. Takhle je to lepší. No a kdybyste se divili, co je to tam, tady nahoře za obrázek, tady, tak to jsem já a ségra a já tam vlastně na to má. Úplně taky. A já vám něco ukážu, to jsem se, jak máte pusu, nebo jak kostru, takhle. Tak dívejte se, jo. Ten, kdo nemá rád nechuťárny s hubama,
ze vším, s rukama, že si to překroutí a zase dá zpátky, vykloubí slunce. Tak se prosím na to nedívejte, jo? Uděte. Normálně celá kostra. Ten jsi uchylný. A potom... Zkuste to taky. A pak si olízdit ty koutky. Jestli nevíte, my jsme měli ucpaný záchod a já jsem se normálně musel vykadit do kýbla. V obýváku prostě... Ale, Bobek. Já to jen na chvíli střihnu, něco potřebuji zařídit, jo? Takže zatím tahnu. Jo, takže jsem zpátky, jenom jsem musel říct něco, ale to není nic. Tak, jo? Nevím, co bych ještě řekl. Co děláte? Já teďka furt nevím, jestli jsem dělal rychlovlog, jo, nebo ne. Ty jo. No já se pak podívám. Černá. To je uchyl. To je kočina. Kočanda jsem. Na mě? To je strašný. Já mám vždycky, když jsem takto, tak já mám úplně vždycky takovou nafuklou hubu. No, já bych to asi dneska ukončil. Takže já se s vámi dnešek loučím a zatím čau.